Týmové soutěže malých i velkých hasičů vídáme dost často. V letošním roce jsme vám jich již několik přinesli. Individuální soutěže v hasičském sportu a ještě k tomu děti vídáme zřídka kdy. Sbor dobrovolných hasičů z Moravské Nové Vsi uspořádal pro děti individuální závody TFA Železný hasík, kterých se zúčastnilo 150 dětí. Jsme v Moravské Nové Vsi na Prtiši a máme tady dneska připravenou soutěž TFA Železný hasík a je to vlastně výcvik takového, jako co pak používají hasiči při zásahu, takže děti budou mít atrapy dýchacích přístrojů a budou plnit různé překážky. Je to soutěž jednotlivců a tady na okrese Břeclav jsme jediná dětská soutěž tady tohoto typu, vlastně toho TFA. V jakých kategoriích děti soutěží? Ve čtyřech kategoriích, mini, mladší, starší a pak máme ještě dorost a jsou rozděleni na dívky a chlapce. Vyrovnat! Končit! Pozor! Pane starosto, závodníci jsou připraveni k plnění disciplín. Děkuji. Prvním úkolem je přenos kanistru, pak otáčí pneumatiku, přelezají bariéru, vybíhají do kopce, na kopci na ně čeká hammerbox, kde údery kladivy vlastně splní tu překážku, pak zbíhají dolů, přenáší figurínu a na konci motají hadici. Tady ta celá dráha je na čas? Jo, je to na čas a můžou tam získat i nějaké trestné body, takže musí dělat ty úkony správně a co nejrychleji. Jaké jste připravili pro děti ceny? Ceny, tak máme tady sponzorský dar od pana místostarosty Fili a pak máme medaile, poháry a každé dítě dostane malou drobnou cenu, kde je sladkost a nějaká drobnost. Zeptali jsme se dětí, co je na hasičském sportu nejvíce baví. Martinku, co se ti na hasičském sportu nejvíce líbí? Jak jsme stříkali hadicama. Adamku, proč chodíš mezi mladé hasiče? Protože jsem tady novej. No a co se ti na tom sportu nejvíce líbí? Taky, že se stříkáme s hadice. Co je pro tebe, Martinku, úplně na té dráze nejtěžší? Pro mě je těžké to tím kladivem. Jak jsou na tom dobrovolní hasiči z Moravské Nové Vsi se základnou dětí? Základnou dětí teďka máme hodně velkou, máme teda hodně nováčků, ale ta stálá základna je tam tak 20-25 dětí. Jo, tak a dneska si myslím, že těch 25 dětí z Moravské Nové Vsi můžeme vidět na trati. V některých dětech hasičský sport zanechá takovou stopu, že se rozhodnou jej i studovat, jako například Klára Čechová z Moravské Nové Vsi. Klárko, co tě nejvíce baví na hasičském sportu? Nejvíc mi baví ten zážitek vlastně z toho, co mám, nebo vlastně ty prožitky a vzpomínky, ale hlavně mě baví taky práce s dětma. Motivovalo mě to tak, že jsem se přihlásila na střední školu, kde máme právě obor hasická nebo požární ochrana a tam děláme podobné věci, zatím podobné věci a doufám, že mě to bude bavit i nadále. Co je tvým snem nebo čím bys se chtěla stát? Určitě bych chtěla vystudovat střední školu a určitě i tu požární ochranu a chtěla bych být co nejbližším těm hasičům. Hasiči mají i velkou podporu městy Moravská Nová Ves, a to jak finanční, tak i pomoc s prostory pro pořádání podobných soutěží. Jak jsou hasiči důležití pro Moravskou Novou Ves? No, já si myslím, že po zkušenostech před 2 lety s tornádem a ze vším jsme se všichni přesvědčili, jak důležití dobrovolní hasiči jsou. Nejenom, že dokáží reagovat na situace nepředvídatelné, ale hlavně jsou to srdcaři k té obci. Vy jako městy řešíte nyní zřízení jednotky požární ochrany. V jaké je to fázi? Takže je to teď ve fázi, kdyby zastupitelstvo, pokud teda uznají, že je potřeba, tak bychom znovu obnovili licenci, protože ta licence je pouze pozastavená, že rokoucí tady ta činnost nebyla. No a potom už bychom žádali všechny možné dotace, aby jsme finančně podpořili vznik, to znamená nákup auta, nákup výzbroje, výstroje, všeho, co bude potřeba, samozřejmě podpořit vznik a stavbu hasičské zbrojnice. Myslím si, že nejenom Moravčani se přesvědčili, že znovu obnovení Moravské Nové Vsi jednotky požární ochrany je v podstatě nezbytné, už po těch zkušenostech po tornádu s klimatickýma změnama, s neobvyklýma situacemi, které se začínají teď objevovat čím dál víc a víc, tak je nezbytné jednotku požární ochrany tady znovu obnovit.
A s takovou velkou dětskou základnou by byla velká škoda, kdyby budoucí hasiči odcházeli do jiných obcí za prací. Všem hasičům i vedoucím, kteří se dětem věnují, přejeme hodně zdaru.